Dobrý den, tohle je úkol číslo 2, kde určujeme podíl koncentrací kyseliny a její konjugované zásady v roztoku se zadaným pH a pKa. Nejdříve se musíme rozhodnout, jaký vzoreček použijeme. Vidíme, že se jedná o roztok kyseliny a její konjugované zásady, tedy pufru. V tomto případě použijeme vzoreček pH se rovná pKa minus logaritmus koncentrace kyseliny děleno koncentrace zásady. Můžeme doplnit do vzorečku pH se rovná 5,45, pKa se rovná 5,75 minus logaritmus HA děleno A zůstává stejný prozatím. Můžeme tedy dopočítat a vyjde nám minus žádná celá 3 se rovná minus logaritmus koncentrace kyseliny děleno koncentrace zásady. Ještě jednou si připomeneme, že logaritmus na základě 10x se rovná y pouze znamená, že 10 na y se rovná x. Náš vzoreček tady můžeme přerovnat tak, že nám vyjde 10 na žádná celá 3 se rovná koncentrace kyseliny děleno koncentrace zásady. Po vložení do kalkulačky nám vyjde, že to se rovná přibližně 2. Vzhledem k tomu, že jediné, co my se snažíme zjistit, je podíl koncentrací kyseliny a její konjugované zásady, tohle je náš výsledek. Tedy podíl koncentrace kyseliny a koncentrace zásady se rovná 2:1.